Takže porod může být orgasmus. Jak to začalo, tak to skončí. Hotovo. Nemoc je jen špatná písnička. Nějaká vibrace špatná. A kdybychom si zpívali, byli bychom zdraví. Jednoduchý. Smrt bude nádherným společenským rodinným rituálem na konci toho nejšťastnějšího období každého člověka, který důchodu. Důchod a dámy, přechod. Už se těšíte? To je nejkrásnější období vašeho života. Už vás nebude ten hormonální cyklus té menstruace vždycky po 14 dnech peak performance, velkého výkonu, zase se srází a on to nemyslí. A mimochodem, muži potřebují být informováni. Dima mladší napsal ten román Dáma s kameliemi, no protože ve francouzských jako nevěstincích, když ta ženská měla menstruaci, tak si dala kamelii, aby všichni klienti věděli, že ta dneska ne. Hotovo, vyšijte si, dnes menstruuji, nebo něco takového, nebo zítra budu menstruovat. Premenstruální syndrom je jedno z nejhorších civilizačních výdobytků, přičemž to je úplně jednoduchý, jeden vtip na to je dokonalý, který osvětluje i pro ženy, jak je to patafyzický. Víte, proč žena v PMS vaří polívku v 6 hrncích najednou? No protože proto! Vámi ty hormony mlátějí, jak fox terrier krysou. Vy se to nemůžete, ale jak ten muž má vědět, že nic neprovedl, když mu to neřeknete? A muž je zvyklý, muž se vyvíjí po spirále. Když jednou něco zvládne, no tak už nemusí znovu. Vy musíte znovu a znovu. Já svý ženě vysvětloval asi 3 roky, jak dostane z foťáku fotky do počítače. 10krát si to napsala. Vůbec, jo? No, protože to bylo zase o tu menstruaci později. Ale to je tak, jak to je, a až budete, a když budete pozitivně vychutnávat i menstruaci, a mimochodem v Indii, když holčička poprvé menstruuje, a to je ten rozum, rozumově to, proč to je blbost, ne, když poprvé menstruuje, tak nemusí týden do školy, napečou dorty, pozvou příbuzenstvo a týden to slaví. No to je úplně jiný přístup k ženskému tělu, k poslání, zrodit nový život. A žádný gynekolog ji nepřemluví, že to je špatný a že to musí schovávat. A když reklama na vložky, tak modrá. Jak se všichni bojí krve. Jo, máme strach. A to je přesně o těch straších a o těch obavách a o tom rozumu. Rozum nám říká, to je špinavý. No to není špinavý, to je součást života. Bolest bude vítaná zkušenost na cestě k prohlubování umění být šťastný. Když v zenu se sedí a bolí vás kolena, tak tu bolest dáte do hary, do 3. čakry. A naučíte se pracovat s bolestí. To je jen pocit. A pocit přece můžu zvládnout. Zvládnu-li svou mysl. A naučím-li se s tou myslí zacházet. A nebudu-li obětí těch hormonálních procesů. Vy ženy jste v tom daleko jakoby víc přírodnější a nemůžete až tak moc se sebou udělat. Když muž, který se naučí hodně dobře meditovat a stiší a sklidní všechno, co se vědomě sklidnit dá, ještě pořád mu to vědomí šrotuje z 30%. Když žena sklidní všechno, co se sklidnit dá, trénuje to, 10krát medituje, tak jí mozek pořád šrotuje ze 70%. Právě jak jsou propojeny. Čili ženy, nedělejte si nic z toho, že nemáte ty úspěchy, vám stačí porodit a hotovo. A kde jsou zenoví mistři a jogini? A porodit orgasmicky samozřejmě, protože v tu chvíli ta příroda způsobila, že začnete být duchovní. Propojí se vám hemisféry, daleko víc než nám mužům. My musíme pevně pracovat. Takže ta žena, která je celý život v pohodě, nebere život jako problém a nos jako k opravě a boky jako k liposukci a vysoký podpatky jako cestu k bohatství a pak... Jo? Já uberu trošku na intenzitě. No. Ukazuje se, že všechno to je v zadání našeho mozku. Každý člověk na světě, jakž tak zdravě porozený, má všechny předpoklady k tomu, aby dospěl, aby vyrostl, a ta žena, která celý život bude sice menstruovat a 14 dní bude inteligentní a 14 dní trošku
A řekne to tomu muži, protože ten muž je nešťastný. On neví, co se děje. Teď ona se na něj mračí, nic neříká. On, ježiš, co jsem provedl. Teď vzpomíná, co provedl, odkud to přiletí. A ona odmenstruuje a šťastná muž si oddychne. Za 14 dní znovu. Muž s tím nepočítá. On je ve spirále, ne znovu a znovu. Ne tak cyklicky, jako vy žili v těch rytmech. Naznačuju, že stačí si to říct. A stačí to tomu muži říct. Například tím, že si vyšijete dnes menstruuj a dáte ručník do koupelny, on tam přijde, tak proto, a bude klidnej. A vy budete klidná. A na konci toho období, v přechodu, se to zúročí. A z těchto žen, které nebojovaly, aby byly svobodné, aby byly sami sebou, aby byly seminářovou čarodějníci nebo bohyní, aby neměli menstruaci, aby měli super kariéru a tak dále, které zůstaly přirozené a nemají tedy tam ty viry toho negativního myšlení, tak z těch se stávají ty babičky kořenářky, ty moudré matky pluků, ty matriarchální, dokonalé ženy, které můžou změnit svět. Takže to je odměna na konci. Menstruace je dokonalý začátek. A žena je daleko úspěšnější a lepší než muži v mnoha oborech. Píšu o tom na svém blogu často. Dál. Samozřejmě my západáci, kteří chceme, a poslechneme to volání rozumu, když je nám 21 nebo 28 nebo 35, když jsme v té 7. duchovní čakře, chceme duchovnost. Jenomže západní duchovnost je daleko složitější. No? Přečtěte si. Západák, který je špatně porozen, který má spoustu těch problémů, opravdu problémů, a pak se rozhodne, že bude meditovat, tak samozřejmě se mu dějou neuvěřitelné věci, které Ind vůbec nezná. Ti japonští mistři, kteří přijeli do Ameriky v 50. 60. letech, z toho byli zděšení. A mimochodem na sexu je to nejsnadněji předveditelný. Zenovy kláštery a buddhistické kláštery jsou hluboko v lesích, 3 dny cestou do kopců, takže tam se ženská neobjeví, jak je 10 let dlouhých. Takže když mistr řekne, nemyslí na ženskou, no tak nemyslím na ženskou. Ale co v Americe, v New Yorku, v centru, když ten mnich vyleze ven a tam jsou všichni v těch mini a vystříjí až po pás, no tak nemůže nemyslet na sex. I mistři občas padli do tenat toho zadání. Muž vidí oblinu a už se nezná. Jsou vysloveně studie, které prokážou, že vysokovýkonný tým manažerů okamžitě přestane být výkonný, když jenom projde sekretářka. Muž to nemůže, je to tak. Ukázalo se, že ta duchovnost jako taková západní potřebuje především očistu. Když člověk začne cvičit jógu v Čechách, tak rovnou cvičí asány. Místo, aby půl roku cvičil jenom jama, jenom nemluvit zlá slova, nemít negativní myšlení, vyčistit se. A potom i ty asány mají skutečně efektivitu. Zatímco my spěcháme, tak já to chci za 14 dní stihnu, ne? To se nic nezmění, potřebujete aspoň 3 měsíce, když to děláte intenzivně. No? Tak. Hudba je daleko víc, než nám kdy řekli. Tohle je obyčejná roura. Mají to teď v těch oby, říkají tomu zvuková trubice. Obyčejná roura. Ladí, tak jako celý vesmír. Naše hudba neladí, protože je vypočítaná matematicky a nefunguje. No, ale řekli jsme si tak dobře, nevadí, že zkrátka delší za to méně pohodlná a celá symfonická hudba je vlastně skladiště emocí. Emočně to funguje, ale léčebně ne. Ukazuje se, že každá buňka zpívá. Nanotechnologicky se dá sejmout oscilace frekvence té buňky a zjistilo se, že buňka jater zpívá jinou písničku než buňka ledvin a tak dál. A že když ledviny začnou být nemocný, nebo když játra hodně chlastáte a začnou vám tvrdnout, tak ty jaterní buňky nebudou zpívat jasným hláskem, ale začnou chrčet. A už daleko dopředu zjistíte, jestli půjdete na operaci nebo ne. Ukazuje se, že naše tělo
je dokonale vyladěný orchestr. A náš mozek ví ve 180 000 jednotkách a on